Šroda Šlionska, neboli Slezská Středa. Jak jste jistě uhodli, míříme do Polska. Tohle město leží nedaleko hranic, na území, které ve středověku patřilo k Českému království. A proto není divu, že hodně událostí, příběhů a uměleckých děl souvisí i s našimi dějinami. Například zlatý poklad českých králů, který se před čtvrtstoletím našel právě ve Slezské Středě. Slezská Středa je jedním z nejstarších polských měst, které na počátku 13. století založil kníže Jindřich I. Bradatý. V roce 1335 město obklopily pevné cihlové hradby s valy a baštami, postavené z rozkazu krále Jana Lucemburského. Dodnes se toto opevnění vysoké 8 metrů zachovalo o délce necelé 2 kilometry. Za ním se ukrývá celá řada středověkých domů a jak už to tak bývá, nejparádnější je goticko-renesanční radnice s nádherně zdobeným štítem. Uvnitř najdete regionální muzeum s celou řadou zajímavých exponátů, tak třeba archeologické nálezy, ty dokládají zdejší osídlení Slezany, jedním ze západoslovanských kmenů. Ten obsadil toto území v 5. století. Nádherný konšelský sál s křížovou gotickou klembou, zase stavitelský mistrů století 15. Nechybí tu ani maketa města z doby vlády Karla IV., který v roce 1348 u místního židovského bankéře Moše zastavil větší množství zlatých a stříbrných předmětů. Ty už nebyly nikdy vykoupeny zpět, neboť za protižidovských pogromů je Moše narychlo zakopal a uprchl ze země. Středecký poklad byl náhodně nalezený v 80. letech při výkopových pracích a po rekonstrukci ho můžeme vidět v našem muzeu. Sestává se z několika vzácných předmětů. Mezi jinými jsou to zlaté mince Floreny, velká zlatá spona a přívěsky. Nejcennějším předmětem je pak tato nádherná koruna, kterou byla na českou královnu korunována jedna z žen Karla IV. Lucemburského. Karola IV. Lucemburského. Zda to byla Blanka z Valois, nebo už dokonce jeho matka Eliška Přemyslovna, to pravděpodobně zůstane navždy tajemstvím. Součástí pokladu je téměř 4000 kusů stříbrných pražských grošů, ražených v Kutné Hoře v první polovině 14. století. Ve své době to bylo platidlo přijímané v celé tehdejší Evropě. Ve věži nad pokladnicí je kromě komůrky s obydlím kata také bývalé městské vězení. V každém patře byla jedna cela a na jejich stěnách můžeme najít mnoho kajícních, ale i vzpůrných vzkazů odsouzenců. Nejstarší je datován rokem 1413. Za návštěvu stojí také nedaleký kostel svatého Ondřeje z konce 13. století. Ve 14. století k němu byla přistavěna volně stojící zvonice, dnes sloužící jako informační centrum a vyhlídková věž. Z terasy na střeše se otevírá pohled nejen na město, ale i na okolní hory, včetně Krkonoš. Jen pár kilometrů od Slezské Středy stojí na druhém břehu řeky Odry největší cisterciácký klášter na světě, opatství v Lubuši. V roce 1163 ho založil kníže Boleslav I. Vysoký a po celou dobu své existence se těšil zájmu slezských, českých i habsburských panovníků. Za mnou se nachází nejdelší barokní fasáda v Evropě o délce 223 metry z přelomu 17. a 18. století. Lubušský klášter je nejstarší cisterciáckou fundací v Polsku, existující přes 650 let do roku 1810, kdy byl zrušen a předán ke světským účelům, a to za doby vlády pruského krále Fridricha Viléma III. Pro nezměrné bohatství a ohromnou rozlohu se klášteru přezdívalo už od 18. století Slezský Escorial. A jako u svého španělského předobrazu i zde zaujímá větší část rozlohy palác a objekty sloužící vzdělávání náboženskému i světskému. O tom všem vypovídá expozice v klášterním muzeu, které nalezlo svoje zázemí v již částečně opraveném opatském paláci. V jeho přízemí je barokními štukami vyzdobená soukromá jídelna opata, kterou nástěnými freskami s náměty z řecké mytologie vyzdobil slavný malíř Michael Leopold Willmann, kterému se ne náhodou přezdívá Slezský Rembrandt.
Ve své době byl vůdčí osobností barokního malířství a na mnoha zakázkách působil i v Čechách. V Luboši žil a tvořil v letech 1660 až 1706 a dokonce je i v místním chrámu pohřben. Přestože zde vytvořil ohromné dílo, jsou fresky v jídelně bohužel jediné, které se tu od něj dochovaly. Kdysi bohatě zdobené schodiště vede do prvního patra paláce, kde se za barokním portálem se sochami Indiána a Mouřenína ukrývá velkolepý prostor, jehož rozloha 420 metrů čtverečních a výška 14 metrů každého příchozího doslova uzemní. Knížecí sál je jedním z největších a nejkrásnějších barokních sálů Evropy. Kdysi se zde tančilo, dnes ho využíváme pro jeho neobyčejnou akustiku ke koncertům. V jeho výzdobě se prolínají dva motivy. Nástropní malba na plátně o rozměru 336 metrů čtverečních oslavující zakladatele kláštera knížete Boleslava I. Vysokého a glorifikace Habsburků, pod jejichž vládu Slezsko na přelomu 17. a 18. století patřilo, tedy období největšího rozkvětu zdejšího opatství. Na konci poněkud stísňujícím dojmem působící klášterní chodby je další z honosných sálů, letní refektář, tedy mnišská jídelna. Strop a stěny vyzdobil freskami kolem roku 1733 malíř Antonín Felix Scheffler a vyobrazil na nich Krista krmícího zástupy chlebem a rybami. Na závěr ještě navštívíme bývalý klášterní kostel, odsvěcený ve 20. století. Jedná se o gotickou, částečně zbarokizovanou stavbu, zamýšlenou již při svém založení jako mauzoleum slezských piastovských knížat. Pod ochranu lubošského opata spadal i první ženský cisterciácký klášter v Polsku v nedaleké Třebnici. Ten v roce 1202 založil spolu se svou manželkou Hedvikou kníže Jindřich I. Bradatý, zakladatel města Slezská Středa. Z této nejstarší fáze areálu se dochovalo málo. Jedním z pozůstatků je původní vstupní portál klášterního kostela z roku 1214. Jehož románské detaily zakrývá pozdější barokní věž s nově upraveným vstupem. Kostel byl původně zasvěcen svatému Bartoloměji, ale po svatořečení kněžky Hedviky v roce 1267 bylo zasvěcení rozšířeno i na ni. Uložení jejich ostatků se toho roku přímo zde v kostele osobně účastnil i český král Přemysl Otakar II., který měl ke klášteru silné rodinné pouto. Byly zde totiž v první polovině 13. století vychovávány jeho tety. Vratislavská kněžna Anna Česká a její sestra Aneška, pozdější svatá Aneška Česká. Kromě hrobu svaté Hedviky je pod hlavním oltářem románsko-gotická krypta, kde je pohřbeno celkem 22 knížat z dynastie slezských Piastovců. Najdete mezi nimi i hrob zakladatele kláštera Jindřicha I. Bradatého a jeho syna, prince Konráda.